Já děkuji za pozvání. Na začátku bych chtěl podtrhnout jednu informaci, kterou tady řekla Martina, která je zásadní. Protože já už bych konečně jednou chtěl být na konferenci, kde budou i ty politici, kteří mají jiný názor, kteří právě chtějí tu ochranu toho narrativu, jak o tom mluvil Honza Zahradil, kteří hájí ty zásahy. A ne se dostat do situace, aby na těch konferencích byli. Takže teď jsem se na mikrofon dozvěděl a je potřeba to podtrhnout. Potom, až tady budou ty závěry z této konference, k tomu já se dostanu na konci svého příspěvku, že teda zde byli zváni zástupci ministerstva vnitra, byli zde zváni politici, kteří mají evidentně jiný úhel pohledu a nepřišli. Jo, jenom aby to bylo úplně jasné, že my jsme tady sice z koalice, z opozice, ale v zásadě na tu svobodu slova a ten takzvaný boj s dezinformací máme podobný názor. To bych tady na začátku potrhl, že až pak zase odsud vyjde nějaká zkratka, tak je dobré vědět, že pozváni byli, ale nepřišli. Jinak za mě já mám na tohle konzistentní názor od jak živa. Ta jediná mantra lež není názor, která se tady šíří od začátku a já vždycky říkám, a kdo má ten monopol na to říct, co je pravda. Kromě nějakých matematických součtů, čísel, dřív to byla církev, předtím to byly totalitní režimy, teďka kdo to bude dělat? Kdo to bude dělat? Stát? Bude to dělat nějaké oddělení na ministerstvu vnitra? Budou to dělat neziskové organizace? Kdo to bude hodnotit? Z jakého úhlu pohledu? Neexistuje za mě, jak říkám, až na výjimky, ty příklady o placaté zeměkouli a podobně, to na mě neplatí, na univerzální pohled, na pravdu. Takže kdo to bude určovat? Za mě to velmi nebezpečné a já už jsem tady minule říkal, že vždycky se k tomu hledá jenom nějaký důvod. Předtím to byl COVID, teď je to Ukrajina. Troufám si říct, že za chvilku to budou témata typu, on už to vlastně je, my to zažíváme v poslanecké sněmovně, ty, které já zařazuju do politické hyperkorektnosti, což jsou ty různá témata typu gender, manželství, prostě jednopohlavní páry, Istanbulská úmluva, to nás čeká. Tam všude já očekávám tenhle ten jednostranný tlak, kde vlastně jedni jsou ti, kteří říkají správné věci, to je asi zřejmě ta pravda, a druzí ty, kteří říkají ten nenarativ, nemainstreamové názory, a to je zřejmě ta lež. Tady, jak vidíte, tak ta hierarchie dělení, jakoby, jo, kterou já tak zaznamenávám v těch mass médiích, která je koalice, opozice, tak ta hierarchie se najednou mění, že i lidé z koalice jsou najednou v těch médiích neoblíbení, pokud v těch názorech mají jiný názor, než je ten mainstreamový. Já koukám na Ninu teďka, já jsem to zaznamenal u manželství takzvaně pro všechny, zaznamenávám to i u tohoto tématu a tam najednou vlastně ten zájem těch sdělovacích prostředků už to nedělí na koalici opozici, ale už to dělí podle toho tématu. Pokud jsou na té špatné straně v uvozovkách, tak je úplně jedno, jestli jsou z koalice, tak dostanou co pro to. No a tím se dostávám k tomu, že jsem si tak zaznamenal, když jsem sem šel, 4 různé důvody, jak naopak opravit, když nějaký omyl, chybu, lež, nepravdu řekne někdo, kdo je na té správné straně. Tak za prvé je to, že to ten člověk udělal, protože tenkrát to byla pravda, která se vyvinula. Takhle doslova, je to pravda, co se vyvinula. Já nebudu říkat u konkrétních lidí, kterých se to týká, protože to právě nechci dělit na koalici, opozici, jde mi o ten princip. Tohle se týkalo covidu. Některé věci, které někdo říkal a někdo je zapíral a teď se nakonec ukazuje, že je to trošičku jinak, tak je to pravda, co se vyvinula. Potom další kategorie, že to není dezinformace, ale je to misinformace. To znamená, že ten člověk to použil vlastně jakoby nějakou chybnou třeba fotku, omylem, nevěděl o tom. Zatímco, když to použijeme my, tak je to jasná dezinformace, protože jsme to chtěli jako šířit záměrně. Další příklad toho, když se někdo splete, je to o tom, že dotyčný politik říkal něco, co v té chvíli nemohl vědět a nemohl to udělat jinak. To se týká třeba daní. Nebudu říkat ty konkrétní jména, protože to tím nechci ovlivňovat. Poslední, že nešlo o lež, ale šlo o metaforu.
Já, to jsou různé příklady právě toho, že když se to týká těch, kteří hájí ty správné názory, vždycky to říkám v uvozovkách, tak se potom relativizuje vlastně ten jejich výstup. Naopak, když to dělají ti, kteří nemají ty správné názory, tak okamžitě dostávají tu nálepku. A já tím bych to ukončil, tím se dostávám k tomu, že důkazem toho, že my poznáme, že ta konference byla úspěšná, to bude, jaké nálepky budeme potom v těch médiích dostávat. Já jsem byl před 14 dny na konferenci, nebo před týdnem o roli muže v rodině, tuším, že se to nějak jmenovalo, já nevím, že tam jedna byla, a já jsem tam vystoupil podobně. Já jsem říkal, vsaďte se, když jsem tam byl, já nevím, hodinu a půl a zaznívaly tam fakt jako docela zajímavý, jakoby i odborný věci, já jsem řekl, vsaďte se, že odsud vyjde ta nejblbější věta, vyzobnutá a tím se schodí celá ta konference. Říkal jsem to tam, říkal jsem to dopředu. No samozřejmě se to stalo. Samozřejmě se to stalo. Takže se tam vzala ta, a to přitom, a to říkal kolega koaliční. Pozor, jo, to si nestěžuju na sebe, že by někdo tam, že by někdo dehonestoval opozičního poslance, ale koaličního, protože prostě byl na konferenci o roli muže v rodině. A já říkám v této chvíli to samé. To, že se trefíme touto konferencí do toho obsahu, do těch potřeb a to, že to skutečně je problém, je to, jaké nálepky tady ty účastníci a ta debata, jaké bude mít, jako jsou třeba rusofilové, placení Ruskem a tyhle ty zkratky, které o obsahu vůbec nejsou. A říkají to ty největší bojovníci proti dezinformacím, aby je sami potom šířili. Ale to jsou ty misinformace zřejmě. Takže já vám děkuji za pozornost. Moc si budu přát, kdyby to tak nebylo, kdyby se konečně diskutovalo a kdyby tady konečně už přišel někdo, kdo by hájil tu svoji pozici a já s ním bych šel do toho přímého střetu a ne takhle srabácky, abych já potom dostával někde nějakou nálepku, protože jsem se účastnil nějaké konferenci. Dál se budu takový konferenci účastnit. Patrik Nacher.